Dobrý večer, ahoj. Já jsem přemýšlel, jak dneska začít a četl jsem v jedné knížce o tom, jak vystupovat před lidma, že je dobrý začít dramatickou pauzou, že to zvyšuje očekávání. Takže... Nevím, jestli je to dost. Ale taky si představuju, že jste všichni nahý. To se říká, že jo. Když vystupujete před lidma, že si je máte představit nahý. Nevím, v čem to pomáhá. Někde je to docela dobrý. Ale nevím, jako, kdo to vymyslel, že si máte lidi představit nahý, jestli jako to funguje. Pro někoho to asi fungovat muselo, pro někoho, kdo s tímhletím přišel, chtěl vystupovat před lidma, takže chodil prostě s tím mluvit na swingers party. Nebo do pánských sprch na plavecký stadion. Rád bych vám přednesl svou sbírku básní. Mimochodem, pánský sprchy na plaveckých stadionech, to je zvláštní místo. Je to místo, kde se ztrácí vaše víra v lidstvo. Že je to plný starých škaredých chlapů, kteří jsou nahý. A oni ví, že jsou hnusní všichni. Kouká jim to z očí, když si ždímají plavky a myjou svoje hnusné těla. Předtím, než půjdou do toho bazénu plavat z jedné strany na druhou, a pak půjdou zpátky zase si mejt svoje hnusné těla a ždímat plavky. A jediný normální člověk tam je ta uklízečka, většinou to je stará paní. A má hlavu svěšenou dole, protože ví, co je nahoře. A občas je tam malá holčička, třeba 6letá. Není dost stará, takže tatínek ji musel vzít sebou. No, tam přišla, vidí to poprvé v životě a všechny ty penisy jsou přímo před jejíma se jejich očí. Je jich tam strašně moc. Ona se jima musí brodit jako temným lesem. Nikdy v životě to neviděla, vidíte tu hrůzu v jejich očích. Tohle je něco, co mě v životě čeká. Takže nechoďte se učit vystupovat před lidma. Do pánských sprch na plavecký stadion. Kromě toho, že tam spoustu penisů, tam někdo recituje poezii. Navíc přijde to o první dojem. Ve většině případů. Protože charakter člověka poznáte podle bot. Pádem můžete všichni říct, že dneska koženej, starej a smrdím. Ale taky se říká, že charakter člověka poznáte podle toho, jestli se vám dívá do očí. Nebo podle toho, jak vám pevně stiskne ruku. Nazdar, já jsem Radim. A vy hned poznáte, vlastně to funguje, protože hned podle prvního dojmu vám dojde, že Radim je čurák. Ale nejspíš za to nemůže, nejspíš jenom špatně pochopil nějakou motivační hlášku. To je na této době úžasný, že je spoustu lidí, co se vás snaží motivovat. Můžete stát v knihovně a jsou tam toho celý police a můžete si jenom vybrat. Jděte si za svým snem, zlepšete se, věřte ve svoje schopnosti, posuňte se někam ve svém životě. Víte co? Zastřelte se. Tím se někam posunete v životě úplně nejdál, jak to jde. Během jediný chvilky. Já si myslím, že lidi jsou dneska namotivovaný až moc, takže se je snažím spíš v nich vzbudit smysl pro realitu. Takže jim říkám, jo, možná když uděláš pro to všechno a půjdeš si za svým cílem, tak ho dosáhneš, ale nejspíš skončíš jenom jako uklízečka na pánských hajzlech. Jo, možná jednou někoho potkáš, budete šťastní a budete mít děti. Jo, možná jednou někoho potkáš a budete mít děti. Nemůžete lidem říkat, ať si jdou za svým cílem a udělají pro to všechno. To je věta, kterou někdo nejspíš někdy řekl Adolfu Hitlerovi a on šel za svým cílem a udělal pro to všechno.
Na konci v tom bunkru posunul svůj život, co nejdál to šlo. Kdybych ho potkal já, když byl mladý, tak je nejspíš teď s mopem ve sprchách, obklopený spoustu mužskýma starýma penisama. A myslím, že by tam byl šťastný. Že bych hned poznal, kdo je žid. Ve sprchách už jsou. Kde to trvalo? Je to vážně tak hrozný, jak to zní. Dámy a pánové, to je všechno. Doufám, že si užijete zbytek večera. Díky moc, ahoj.